Tak čau Peťo, já tady vítám. Přijel z velké dálky, tak když už jsi tady, prosím tě, tak bys nám mohl představit členy, nynější členy Melisy, protože co já vím, tak Melisa je stará už minimálně 25 let. Skoro jo. A když se tak na to dívám, tak to skoro dnešní členové snad ani nebyli na světě, ne? No ne, asi ne všichni, že? Ahoj, děkujeme za pozvání. Když to vemem z druhého konce gauče, tak je Adam, perkusista v akustické verzi. Ahoj. Ty big beatové verzi hraje na basu, ale ta momentálně je u ledu. Vedle něj sedí Lída. Ahoj. Housle má na starosti, mě má na starosti a děláme spolu i muziku, takže vlastně spoluautorka stěžejní v tuhle chvíli. Nejnovější členka svým způsobem je tady Lucka. Čau. Zpívá krásně a Lucka je vlastně člověk, se kterým jsem svým způsobem vlastně na začátku vlastně konzultoval nebo nějak probíral zpěv. Tenkrát to nevyšlo, některé písničky i díky tomu zůstaly v šupliku až do dneška a jsou vlastně Luckou naspívaný na nový desce. Takže já když si to proberu ve svým hloupým mozku, tak nějak zjistím, že ty jsi řekl, svým způsobem je nový člen, že jo? Takže no. To je první faktická reinkarnace nějaké zpěvačky, která se přetransformovala tady v nynější. No, v podstatě je to asi tak, protože Lucka byla jedna z prvních, se kterou jsem vlastně začal něco zkoušet v té době. A naspívala doma do počítače pracovní demo a od té doby se vlastně stala měřítkem pro to, jak by ta písnička měla znít. Ale nedomluvili jsme se na spolupráci tehdy a od té doby ta písnička nikde nebyla nahraná, protože by prostě nebyla lepší. Jo, takže vyšla na taverně, na desce vyšla až teď, když ji znova naspívala Lucka. A jaký máš zkušenosti s tím zpíváním teda, když to tak pěkně naspívala? Nedostižně, ty jsi to nedostižně naspívala. Já děkuju hlavně Petrovi, že mě takhle chválí. No. Já jsem vlastně začínala zpívat paradoxně až v 15 letech, když jsem začala chodit do základní umělecké školy a začala jsem zpívat klasický zpěv, takže to je asi to měřítko, že nejdřív musíte zpívat klasický zpěv a pak se Petrovi líbíte v popu, v big beatu, v metalu a nevím v čem všem. A vy hrajete pop, big beat nebo metal? Ne, to tak nemyslím, my hrajeme... Myslíš školení hlasů, dýchání a podobné věci? Že já jsem vlastně jako dělám klasický zpěv a Petr po mně chce úplně něco jiného, tak to myslím. Já bychom úplně hrozný rockeři s dobrou vodou, tak? S dobrou vodou, zrajec. Na zdraví. Takhle to je. A jak se děvče dostane zhruba tak k houslím, kterýž to nástroj je to spíše takový mužský? Housle? Mužský? Já myslím, že v dnešní době už... Já třeba, co učím ve škole, tak... Učím víc holek, v dnešní době už hraje víc holek na housle než školku. Ale jak jsem se dostala k houslím? No já jsem se dostala k houslím, takže vlastně měli jsme doma piano, na který můj taťka hrál. Nezlob se, já to přeruším, ale to je logicky. Jako. Já mám doma piano, začnu hrát na housle, to je přece jasný. Aby nebyly v rodině výdaje velké. Tím jsme právě jako nastavili tu laťku, víš? Jako já hrám na housle, protože máme piano. Ne, ale tak prostě tak jsem jako dítě u toho sedala čím dál tím častěji a tak naši jako usoudili, že asi něco možná ve mně bude trošku, tak jsme zkusili hudebku a tam mě doporučili právě housle, řekli mi, že mám dobrý sluch, takže by možná byla škoda nevyužít ten sluch, tak jsem začala hrát na housle, už to tak nějak zafungovalo a zůstala jsem u toho. Ano, housli se tam musí neustále dolaďovat. Tak. Mm. Nebo já se bojím zeptat, jak se dostal k perkusím no. A k base, jako jo. My jsme měli doma míchačku. No, tak to asi zklamuje, ne? No, jako k džembe jsem se dostal vlastně náhodou vlastně jenom díky Vanese, protože tý jsem byl vzat jako basák vlastně z začátku přes tehdejšího bubeníka. A je to tady.
Prostě všechno tvoje Petrovi. Já jsem dostal k džembe, protože jsem basák. Vlastně první zkušenost džembe byla, že jsem za toho Ubeňka zaskakoval, protože nemohl nějaký koncert. Takže to byla moje první zkušenost, takže já jsem samouk kromě jiných nástrojů i na džembe právě. To je dojemné. To je dobrý. Kokoška. No. Ještě, že jsme se přijeli od toho blázince. Předpokládám, že tu novou desku, co jste dovezli, no, tak na ní hrajete všichni čtyři. Igen. Tam jsou všichni čtyři. Tak slepší. Já nevím, jestli to můžu říct, ale teda dělo by tady něco zbejtý pro vás. Pro vás, co se díváte snad. No určitě to můžeš říct. Tak tadyhle něco je a něco tady bude. A jsme tady všichni čtyři na té desce. No. Tak. Takhle to vypadá zezadu. Jsou tam tři instrumentálky, dalších 8 zpívaných věcí, všechno původní a komplet celá deska je akustická. I když já teda všude říkám, že to považuji za tu akustickou polovinu folk metalový tváře kapely. Jo? Ten Big Beat prostě nefunguje teďka. Soustředili jsme se na to, co jde, na písničky, které byly, na to, co se Lucce dobře zpívá po jejím příchodu do kapely, a vznikla z toho tato deska, která je prostě stylizovaná obsahově i hudebně do historie, ale jinak jsou to podle mě furt normální písničky. No? Tak ti děkujeme za pozvání a držte nám palce, no, pokud se vám to bude líbit. Jsme k dohledání na internetu a desky můžeme poslat, kdo bude chtít. Pokud je někdo taková star, že ještě poslouchá CDčka, tak je můžeme poslat. No. A jinak se to dá stáhnout, taky se to dá na vývale CZ se to dá stáhnout. No. Tak jo, takže já vám děkuju. My taky. Mějte se pěkně a příjemnou cestu. Děkujeme. Nebudu vyjmenovat, kam všude jedete, protože jsem to za první zapomněl a za druhý je to hrozný. Tak díky.